Když já si toho dnešního videa, dneska jsem chtěl udělat po delší době Q&A, bude to tak každý půl rok počítám, že bude Q&A, aby se to neopakovalo. Takový ty otázky, které fakt tady objevovaly často, nebo takový ty jako kolik měříš a takhle, už nic odpovídat nebudu, protože to se dá úplně vpravdu dohledat. Takže jsme několik otázek, to jsem se vás na story plus na Instagramu na postu a ty nejzajímavější se odpovím. Když to budeš na tom úvodu, je to like, je to odběr a enjoy. Takže ty otázky projedu tak random, takže některé budou víc vážnější, některé fané, některé budou cvičení, některé osobnější, že nebude to nějaký systém, prostě projedu random. První otázka, bude video s Alešem Lamkou? Bude, určitě bude, mám se na to těšit. Těším se na to taky. Chceš cvičit i ve stáří, 100% mě. Určitě jako jakmile mi to zdraví dovolí, tak prostě chci co nejde cvičit. Jako určitě to nebude jako dneska, když mu bude 50, prostě nebudu zvedat jako dneska, že jo, nebudu prostě benchovat 2 kila a takhle. Ale určitě si budu chtít udržet v nějaký kondici, jako prostě Arnold Schwarzenegger do dneška cvičí, sice jako takový úplně jednoduše, prostě takový hromada strojuje tyhle věci, ale furt cvičí, udržuje se. Takže v téhle fázi bych to chtěl držet. Chystáš se v roce 2019 na nějakou soutěž? Určitě. V 2019 bych chtěl právě objet víc soutěží. 100% mě chci směřovat na silovější soutěže, jako trojboj, ten chci prostě pak přijít, vyhrát a odejít, ale určitě chci jako dát trojboj. Potom bych chtěl zkusit možná nějaký strongman soutěže a pak třeba ke konci roku, když bude forma, neslibuju to, tak ty prkna na tu kategorii Classic Physique. Určitě bych ji chtěl zkusit, ale když nepůjdu příští rok, tak půjdu ještě přes příští rok, protože furt budu v kategorii junior. Ale 100% mě 2019 budu soutěžit, budu to pro vás dokumentovat, když zákulisí, takže určitě jo. Další otázka, vyměnil bys sponsoring, například Extrafit, Promin, Reflex? Ne. Popravdě mě poslední době často oslovují značky a většinou to bude takový ty menší, ale už se pak objevily i velký, docela dost velký značky. Ale já jakoby automaticky odmítám z toho důvodu, že jsem prostě spokojený u Jim Beamu. Nemám prostě důvod odejít. Jsem na fakt spokojený i s doplňkama, s oblečením, s jejich přístupem vůči mě. Fungujeme jakože spolu dobře, takže nemám důvod odejít. Takže já, jakmile mě nějaká firma osloví, tak automaticky jako napíšu, že prostě jí děkuju. Ale že už spolupracuju s Jim Beamem a tím to ukončuju. Jakoby nezajímám se ani, co přesně mi nabízí. Takže neměl bych to za sponsoring. Vůbec. Jaká je tvoje motivace ke cvičení a kdo je tvůj vzor? Vzor už jsem zmiňoval, Bradley Martin, ale jakože to motivace ke cvičení, tak dneska už to je v takové fázi, že s tím vlastně živím, takže vůbec se jako nemusím dokopávat do něčeho jako trénink nebo jídlo nebo takhle, už to bylo prostě jakože everyday, že to prostě k tomu patří. Takže ani se nemusím k tomu nějak dokopávat, takže nepotřebuji nějakou ženu. Další motivace, žádný další podnět. Budete mít v Praze víc seminářů s Honzou nebo jen tenhle? Uvidíme. Tenhle vlastně první bude takový odrazový. Podle toho si učíme, co dál, jakože jestli pojedeme co dál po Česku, klidně Slovensku, kdo ví. Ale podle toho úspěchu prvního semináře se odrazíme, no a dáme vám vědět. Určitě jako si nebráníme tomu udělat seminář i jinde, tam jde pak o to, aby to fitko třeba samo nás oslovilo, jakože by nás tam chtělo a organizovali to. Protože to nemůžeme my přímo jako organizovat. Kde jste se poznali s krásou? Tak my jsme jako o sobě měli povědomí, prostě on věděl, kdo jsem já věděl, kdo je on. Ale neznali jsme se jako osobně. Ale jako často nás lidi tak nějak spojovali nebo porovnávali spíš. A až jsem si jako řekl, že prostě jako naopak jako nespojit, protože nás takhle jako spojují lidi sami. A potkali jsme se na, bylo to myslím Evos? Nebo
Evos nebo na Barceloně, jedna z těch exp, nějak rok zpátky, už rok a půl to asi bude. To jsem se poznal, říkal jsem jako, že jsme se jako seznámili už konečně osobně, dali jsme dokonce fotku, která měla mega úspěch na Facebooku, tak jsem se pak rozhodl, jako, že natočíme video. A od té doby spolupracujeme, už máme hromadu videí spolu, furt jsme v kontaktu a vlastně s ním se bavím tak nějak nejvíc, co se týče jakhle fitness community. Takže takhle. Plánuješ ještě tetování? Yes. Plánuju nějaký jedno, sice jedno takový jediný poslední, bude asi jako velký. Chtěl bych ho na holeň a lejtko, jakoby kolem dokola. Neřeknu přesně co, to neříkám nikdy. A když je to hotový, jak to ukážu. Ale to jediný velký ještě plánuju, až na to přijde vhodná doba. A možná nějaký malinký, jakože jsem tam, to jako já to neříkám, že nebudu. Ale co se týče velkých, už jenom jedno. Jak ti cvičení změnilo život? Tyjo, tak docela rapidně vlastně. Kdybych před nějakým 6 a půl rokama nezačal cvičit, tak vlastně vůbec nejsem v téhle fázi dneska, že jako se vlastně živím tím, co mě baví, takže mělo to obrovský dopad na můj život, to, že jsem vůbec začal cvičit. A nelituju toho vůbec jako do dneška, nikdy jsem to vlastně nelitoval. A byl to hodně dobrý krok začít, takže cvičte. Což pro mě velký vzor a chtěl bych se zeptat, kolik máš bílkovin a sacharidů denně. Uf, já to nemám ty makra přesně rozpočítaný, ale bude to nějakých 250 bílkovin bych řekl, takový strop, možná 230-250 to rozmezí a sacharidů vůbec nám spočítáno, ale bude to třeba kolem 400, tak nějak bych řekl. Já do toho navíc i cheatuju, abych udržel ty kalorie nahoře, takže přibližně to bude. Která část těla je tvoje nejméně oblíbená? Jako partie na cvičení, absolutně nebaví trénink rukou, protože jsou takový nudný, nezáživný pohyby, ani tam nejsou takový váhy, takže trénink rukou je docela u mě takový struggle, že se do toho musím dokopávat a jako je to i na mých rukou znát. Baví mě hrozně záda prsa, nohy, to mě baví jako nejvíc. Zajímá mě, kolik jsi nabral za poslední rok na váze. Za poslední rok počítám, že to bude takových 7 kilo, asi přibližně, 6-7 kilo bych řekl, tak nějak. Chtěl bych se zeptat, jestli plánuješ video pro holky, nějaký tipy, děkuju. To je právě ono, já mám 93% odběratelů kluky. Tím hárem pro těch 7%, jako už to fakt budete chtít, budete fakt jako mega chtít a nějaký video pro holky. Můžu to udělat, jako dá se to, už vlastně jedno jsme takový točili na trénink zadku. Ale to směřuju prostě na tu většinu, což je fakt drtivá většina, 93%. Ale když bude zájem, tak jakože můžu udělat, určitě jo. Tohle se tady objevuje často, kde kupuješ oblečení a džíny hlavně. Tak džíny už jsem zmiňoval Bershka. To je úplně lifesaver Bershka, protože tam mají jinak ty kolady jsou levný, fakt stojí třeba 500 a jsou stretchový a jsou skinny, což je úplně ideální pro mě. Takže u Bershce beru úplně za to největší, co mají a to mě dneska jako zachrání. A co se týče oblečení obecně, tak to beru Zara, i tu Bershku, Levi's jsem si hodně oblíbil, jsem tam hánko. Nepočítám boty to beru už jakože jiný, třeba Footlocker. Ale obecně oblečení tyhle no. Tři nejdůležitější věci, aby se z něj dostal tam jako ty. Tyjo, musíte být mega trpělivý. Mega moc prostě se zatím mít. A být rozumný. Tyhle tři typy asi bych řekl. Prostě být rozumný, být hladový. Být trpělivý, protože to trvá dlouho. Fakt trvá dlouho. Vy sice jako vidíte ten na YouTube můj poslední třeba poslední 2 roky. Ale tomu předcházejí další 4 roky, kdy jsem se prostě tomu cvičení fakt naplno věnoval, který prostě nebyl vidět. Takže trvá to dlouho prostě. Máš stryje z posilování a bojuješ s tím nějak? Mám docela velký stryje. Mě, jak mi dostal hodně prsa a záda, tak mám hrozně velký jako stryje tady v těch oblastech.
sami na druhé straně. Ale nikdy mě to nějak jako neiritovalo, nikdy jsem si jako neřekl, jo, budu to řešit. Takže nějak jsem to nikdy neřešil. Ale vím, že nejlíp na to funguje jako prevence, ale tu elasticitu svojí kůži neovlivníš. Takže maximálně fakt jako nějak pravidelně prostě mazat něčím, aby ta kůže byla jako hydratovaná. Ale moc to neovlivníš, no. Jakmile se ti objeví, tak už se jich vlastně nezbavíš nikdy. Budou sice blednout, ale už se jich nikdy nezbavíš. Ale mám je, jo. Jak vyzerá tvůj cheat day? Cheat day natočen. Natočím vám úplně komplet celý cheat day. Dobrý jíst, úplně hovna. Natočím to. Co je tvůj největší sen? Tyjo, tak můj největší sen byl hlavně jakože živit se tím, co mě baví. A teď navíc k tomu jako něco prostě předávám lidem a motivuju lidi, takže momentálně jsem jako spokojený v té pozici, v který jsem. Přemýšlel jsi někdy nad tím, že bys dělal i jiný sport? Popravdě ne. Možná jako v těch raných fázích cvičení, když bylo 15, tak jsem si jako říkal, že bych možná mohl boxovat. To se mi jako docela líbilo. Ale nevím, jak mi to cvičení jako šlo prostě tak easy, celkem relativně, tak jsem si řekl, že jako zůstanu u toho a do dneška vlastně jsem nepřestal. Kdo je podle tebe nejlepší klasik fyzik? To bude určitě Chris Bumstead. Chris Bumstead je úplně toho žeru poslední dobou, protože má perfektně poskládanou jako postavu. Hrozně estetický, velký i silný. On je úplně jako, že má všechno v jednom. Je mladý zároveň, má 23, 24 si myslím. Takže to je takový můj vzor, co se týče jako postavy. Má fakt dobrou. Kde se vidíš za 5 let? Uf. Jako furt bych se chtěl udržet v tomhletom, abych dělal furt tohleto. Ale mám takový cíle. Nechci úplně, že všechny jako taky prozradit, až mám radši, když je nejdřív splním. Ale určitě jako chci potom časem klidně expandovat prostě do zahraničí, začít točit v angličtině, ale až prostě do určitýho počtu odběratelů. Ale chtěl bych určitě posunout prostě dál do zahraničí. To bude takový jeden plán, který prozradím. Kolik chystáš maximálky na závody v trojboji? To je za dlouho vlastně, to je třeba až za půl roku, ale každopádně bych tomu chtěl si zapsat 800. Mně je pak už jedno, jestli skončím čtvrtý, druhý, první, ale chci fakt si zapsat těch 800 při nějakých 120 kilech a pak budu spokojený. Pak mi jedno, jaký dopadnou. A dám si ty čísla, který jsem si určil a vlastně do toho všechno. Že tohle bych chtěl 800. Kdy budeš zase ve válkách? Války budou. Myslím, že 16. Já si nejsem jistý, ale myslím, že někdy v půlce prosince budou války, takže se máte na co těšit. Ale chtěl bych se třeba dostat do těch německých, do těch originálních. Tam, když se dostanu, tak budu spokojený, budu fakt moc rád. Každopádně budu v těch českých určitě ještě, jo, budu tam určitě apelovat. Měl jsi někdy období, že jsi musel nutit do jídla, jak jsi to řešil? Mýval jsem to taky někdy, že jsem jako nechtěl přímo jíst, protože já mám fakt hrozně moc jídla přes den. Ale většinou jsem to prostě řešil tak, že i tak jsem si to jídlo udělal a prostě jsem sněd, co jsem sněd. Když jsem třeba udělal nějakou porci a sněd jsem půlku, prostě jsem sněl půlku. A většinou mě tato fáze opustila tak do týdne. Většinou to jako srovnalo, nevím jestli to bylo různým přetrénováním nebo fakt nevím. Ale srovnalo se třeba během týdne samo. Který cvik ti přijde těžší po všeobecné stránce mrtvola či dřep? Dřep, jednoznačně dřep, protože tam je kladný velký důraz na mobilitu. Technika je náročnější, zapojíš tam víc svalů, takže určitě dřep. To je pro mě nejkomplexnější, ale zároveň prostě nejtěžší cvik, bych řekl. Jaký jsi znamení? Jsem vodnář. Ale jako nasleduju tady ty horoskopy a tyhle věci. Já vím, že jsem vodnář. Nevím ani, jaký z toho charakteristický rysy, ale jsem vodnář. Kolik máš maximálku na mrtvolu? Ty nejsi real fan. Třeba 3 týdny zpátky jsem to postoval na Instagram, takže
se podívej. Kolikrát týdně cvičit? Takový to minimum bych řekl 4x týdně, aby se jako fakt věnoval všem partiím naplno. Dá se to i 3x, ale radši bych 4x, takový to minimum. To je jaký ideální bych řekl. Jaké suplementy bereš? Protein, maltodex, trin, kreatin, glutamin. Plus nakopávač si dávám. A z těch vitaminů a minerálů si dávám určitě multivitamin, K-komplex, pak C-čko, zinek, D-čko, beta-karoten. Omega 3 ještě. Tak to jsou takový základy, který jako beru. Celoročně, tak nějak. Jak se stavíš ke zraněním, popřípadě jak s nimi pracuješ? Zranění hodně respektuju, opravdu. Já se hrozně bojím toho, že se právě zraním a vyřadí mě to třeba na půl roku. Takže to si dávám velký pozor na to a jsem hrozně opatrný. A jakmile něco cítím v těle, že jako bolí nebo tahá, nebo není to úplně OK, tak radši jedu něco jiného. Fakt jako hodně tohle respektuju. A mám z toho strach, že se to jako něco třeba utrne nebo tak. Takže většinou hned tak mě něco pociťuju, končím takhle. A pak se dávám jako velký pozor na stretching, zahřátí, všechno tohleto. Nejdu jakože nepřijdu prostě rovnou, boom, bench press. Ne. Mu předchází prostě do zahřátí rotátorů a kloubu a všechno tohle. Ještě dostáte na ten Jim Beam. Jsem spokojený s produktama, jsem hodně spokojený, opravdě. Jakože nemám teď nějak co vytknout. Jo, někdy se mi třeba stalo, že jako chuť nebyla OK něčeho, ale tak to je taková prostě subjektivní preference té chuti, takže když mi to prostě nechutnalo, tak jsem to už nebral, jsem si potom jinou příchuť. Takže teď už mám prostě vychytnej ty příchuti, které mě osobně chutnají, ale jinak jsem jako spokojený s těma produktama i s oblečením. To se mi právě líbí, že poslední doby mají kvalitnější materiály, jsou lepší. Jsou daleko lepší, takže se mi líbí, že se jako posouvají. Tady ještě otázka k Vánocům, jak budu řešit jídlo a takhle. Já to mám opravdu furt stejný, jako jakmile jsou svátky, tak to furt. Tak já mám takovou stravu, že prostě si můžu dovolit cheat klidně každý den. Jako cheat meal, ne cheaty. Cheat prostě meal, jedno jídlo třeba si dám klidně každý den. Takže jakmile jsou svátky a já si v ten jeden den dám navíc cukroví, tak mě to absolutně jako neovlivní. Neodrazí se to na mojí formě, takže jedu furt stejně, celoročně. Jaká byla tvoje nejvyšší váha? 120. 120 byl takový strop, který jsem docílil. Teď mám nějakých 116. Přičemž je to o něco větší poletě než do těch 120. Byl i dost vody. Ale jako nebyl jsem tlustý, myslím, jako nebyl tlustý. Ale 120 byl takový můj strop, co jsem kdy měl. Může i ektomorf jezdit super série? Yes, určitě. Nesnažte se to jakoby zaškotulkovat takhle všechny, jakože ektomorf musí jenom velký váhy. Ne, prostě ty tréninky se neodlišují podle somatotypu. Můžete jezdit, no měli byste jezdit prostě vždycky ty větší váhy, komplexnější cviky, pak si odjet klidně stroje, pak si odjet klidně super série, i schazovačky, pak kombinuj to všechno dokola. To funguje prostě jiný. Pak bude budovat i svaly, i sílu a budeš mít i velký svaly, i tvrdý svaly. Což chceš. Co děláš, když jsi nemocný, posiluješ i přesto nebo si dáš pauzu? Popravdě bych neměl, ale posiluju i přesto. Jako já někdy neměl takový ty fáze, kde bych byl, když měl třeba fakt angínu, bylo antibiotika a tyhle věci. Já když jsem nemocný, to znamená pro mě prostě rýmu. A mě bolí v krku. Takže jako s tím jdu cvičit. Až bych třeba neměl, ale jako nikdy jsem nebyl asi doma, že bych byl fakt tak nemocný. Takže ty otázky se už tak nějak opakujou, takže snad jsem zodpověděl to, co vás zajímalo. A jak jsem říkal, ty Q&A budou tak nějak každý půl rok, protože strategicky během toho půl roku prostě přibude nová masa lidí, který mě ještě neznali, takže kvůli ním toho mě dělám. A dávajte teda like, jestli vás to bavilo. Na GBMu furt platí slovy jako Reku 5, online služby jsou furt na
jakub@cz, všechno v popisku vlastně. A to bylo ode mě všechno, nevíte, kdo ještě nemáte a uvidíme se příští neděle.